Sjenda, jo, právě. No, protože jinak neděla 11, není ani Morales. Štulo, ty vole. Není Morales. Nikolo. Nikolo na čátku. Prdele, poslední zavazenky vyšel. No tak je to, nic nestrácíme. Ale aspoň se ukážou nějaký chyby, který prostě... Pronto. Bonjour, no. Špatně, jde se lepší. To je už začínám chodit, protože musím držet s pliskem záda, ale aspoň můžu chodit pro mě. To začíná se lepší. Trošku. Ale hlavně si mi teda trochu nemá, víš to? Jsi spala skoro. Jo, ok. Jo. Ok, dobrý. To co blbne? Ty ukazují, že bys měl zvládat dělat tak celý. Jediný, který může tardat, to mají mít se dělat. Ale mozek potřebuje. No. Ale to není problém o mozek, to je to, jak to věc, jak se hovojím. Čas, kluci, chodíte do tohle promíče prostě. To chce, ano, dávat hned balony. Maximálně druhý dotek a už to bude zdá ten balon. Na jednou pravou! Bylo se ulomit. Dobře! Pokud to nevadí. Jak už jsem říkal, jako, jestli zvládnete mě dostat mezi ty liney, chci, že mi dáte míč. Já prostě rozhraju, ne, nebojte se. Prostě akce bude rychle, ale musíme se to dát. Problém je naši, jestli mě budu začínat dobře, tak jo. Takže musíme hledat pár díl zalozy, musíme hledat na výsledky. Je dostat Dobře! Dobře! Já jsem vás si to zase. Já jsem vás si to zase. Já jsem vás si to zase.
tak tady mám půl. Koča, koča! Tak když ty náhru vychoval, tak takhle pláne. No jo, jo. Dobře. Okay. Watch it, you can't.
Est-ce que c'est là? Est-ce que c'est là? Kluci, probudíte se trochu, jste Čechy do útoku. Čechy do útoku jste. Jste Čechy do útoku, Záloha. Zimáme!
Poste už seš sám. Točno.
Ty ruce! Thank you.
to je propadák, ty vole. Hej, to real, vole, Thank you.
To v pase, brácho, v pase. Všecko je zdokumentovaný. Pojď tady do boku, pojď tady do boku. Kubičko! Kartička tady a... Tak to, Pájo, pojď, hraj to stejně jako oni, Románě, hraj to stejně taky. Ty vole, to bylo bez balónu, ty vole. Thank you.
Non ho fatto il posto. Pojďte! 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 Pojďte!
Pojďme! Thank you.
Sam! Sam!
Neboj se balonu! Dajte do lejny!
Čau. Dobrý.